problém. Já si myslím, že ten problém je suburbanizace a z toho odvisí všechny důsledky, které jsou v dopravě, ve školství, ve zdravotnictví. Já říkám, každý by měl využít těch svých zákonem daných možností plně, aby obránil náš názor. Dálnici D3 je poměrně jednoduchý. My si myslíme, že ona tak brzo nebude a že není možný ji ani postavit, dokud nebude vyřešený ten konec v Praze. Dálnice D3 nemá smysl a já si myslím, když bychom seděli na kraji, tak za Středočeský kraj budeme bojovat proti tomu, aby byla D3 postavená a nebyl zprovozněný Pražský okruh, protože pak ta doprava musí někam odjet. Budeme bojovat za to, aby D3 nebyla postavená, dokud nebude linka metra D na konečně v Písnici, dokud nebudou velká záchytná parkoviště na území Prahy, které můžou osobní automobilovou dopravu v tom místě tedy stáhnout a někam přesunout, protože jinak všechny ty auta budou stát v Jílovém, Břežanech, v Jesenici a ve všech těch obcích okolo. A do té doby, než se toto stane, tak je potřeba řešit 1/3, řešit její zkapacitnění, řešit na ní obchvaty, řešit problémy těch lidí, kteří mají na té 1/3. Možná se pak za 10 let ukáže, že 1/3 zkapacitněna stačí a že třeba ten úsek dálnice není potřeba, to ukáže čas. A ten čas by taky ukázal, kdo z těch příznivců nebo odpůrců má pravdu. My vyčítáme kraji, absolutně rezignoval na tu svoji roli koordinátora. A vždycky z kraje jsme slyšeli, no ale my do toho nemůžeme mluvit. Není to pravda, kraj se k územnímu plánu vyjadřuje a pokud nedá souhlasné stanovisko, tak zastupitelstvo obce ho nemůže. Nedávali přednost jednoduché výrobě, skladování, abychom hledali spíš investice do něčeho, co má vyšší příjem, taky směrovat ty investice na místa, která už jsou urbanizovaná, kde jsou nevyužité areály, nemusíme zabírat nejkvalitnější odměstí. To se ukázalo v roce 2025-2027, že D3 opravdu je potřeba postavit, protože nestačí 1/3, která je zrekonstruovaná. A je postaveno metro D a je postavena 511. A my bychom ještě v té době byli na krajském úřadu, tak bychom stávající variantě D3 nebránili, kdyby se ukázalo, že je potřeba.